Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Far Cry 5. Doufám, že si videjko užijete, počulujete a enjoy. Takže obchod. Prodáno. A kdybych si koupil tu SA-50, jo, ty skupoval lopatomet, velká forma tohle, a. Ten se klidně si můžeš, to je P50 kalibr, to je snad sniper. Já vím, já přemýšlím, jestli je lepší než to SVDčko. Isto. 90. Já z ní zhodím tyhle ty věci. Tak. A to hodím, ať jsou nad sebou. Ojo, tady je ještě tohle snajpa. Blood Dragon, jo, nemusím kupovat. Zlato, ocel. Tak, že mi to nehodil ty doporučený. No. 79853. To je SVDčka tuhle. Já to musím kupovat na každou sniperku. Ty zásobníky, optiky a spol. Jo. Téměř nehlučná. A mám tohleto. Jak vidíš, Berko, snipu už mám. Měl jsem SVD Dragunova, teďka mám tady tu 50. Tak. Si vezmu jako druhý. Mašinu nebo nějaký samopal. Tam mám ten kulomet. Udívám se, co tam je dalšího. Bílíčko. Ty místa. Tohle. Jo, luky. Speciálka, plamenomet. A tenhle luk už mám. Kompozitní lovce velké zvěře. A mám teď aktuálně druhý tady toto. Jdem 60. Rád mi stejně mám momentálně broknu. Takže si to vezmu zpátky. Místo ty broky a nechám to tak. Má jenom pět na vůbec, ježiš, to svítí. To je docela travný ten neon teda, jak si můžeš hrát? Jo, v pohodě. To tam docela otravuje. A když si dám tu druhou. Tak ty úpravy na ní. Asi já šprda, že bych musel kupovat znova. Ach jo. Tak neon hold půjde do kytak.
Jo, ty si hraješ s pick-upem. Já jsem skoro dával toto. Ještě tu za sobě, aj. To máš pěkný, ha. Už nič. Tak ta 50-ka. Vidíme, jak bude silná. Ulice to moc nemá. Když tě osvobodím. A je trip, tyjo. Buď trip, alebo už boss fight. Bude trip ještě, boss fight je moc blízko. Trying to build? Or do you just not care? I watch you run this way and that, inflicting violence on those who wish no harm upon you. They're at peace here. Kole, aby to po něm ještě nechtěli, po Mondrovi, dodatečně. I know you have your doubts. This is the only way the story ends. Nothing you can do can change that. Your friends on the outside, they're controlled by fear. They don't understand. But he does. He'll show you. Hey, Rook. Come on. Come on, it's okay. I know you're here to take me back. It's okay. She knows. Everybody knows. You think you're doing the right thing. You think I need to be rescued. But I don't. I don't want to go back. Ever. Tenhle se nechce vrátit, ale Morgan s Kolou si nedá. Pokud se nevrátí. I mean, what you've actually done with it, you know? We're told we can be anything, right? A famous singer, a Hall of Famer, a movie star. We're all gonna be a success, Rook. But no. That's just not true. We live mundane lives. Just doing what someone else tells us to do. Day. Everybody thinks they have free will, but come on, when's the last time you did something that wasn't required? Demanded? Nah, Rook. We don't live our lives. We live theirs. And we think we have free will, but that is just a lie. An illusion. Oh man, I am so done with that. I am done with being the yes man. I am done with being the errand boy. And I am done with being the garbage collector. I am so done. Because if that is real life, then what is the point?
This place gave me the chance to become something I thought I could never be. Happy. Isn't that the only thing that really matters? Happiness. Happiness. No. Nevypadali jsme moc happy. Pojďme ho najít. Now's the time. Don't let the marshal get through those gates. Get the marshal now, Rook. You need to save him. No, pojď mi jde zrychlit. Nejde. Já jsem se k němu dostal. Hele, máme ho. Ležela nevědomost, no. Tak, aspoň máme ty zbraně. Pěkný jeho venku, bedna. No. Tak, šupky rupky. Můžeš. Asi štíme tam. Tam je co pěknýho.
A teraz kam? Lebo jsme už tu. No dolů. Pobrat věci, ne? Protože tu jsme je sice jedna věc, ale... Já furt vidím, že jsou tu animáci. Tam co si jede. Tam jede jakýsi balíček. Aj, tak tam ta svědečka aspoň sypala jednu za druhou. Granátu plno. Tak ta padesátka byla změla být. No vidíš, a ty stěla tě dál. Vandro, tak jako na jednu stranu je to jedno, jak říkáš. Na druhou stranu... Je to potřeba to vyřešit. Jo, ty taky? Vandro, je to potřeba dořešit. Aby se neopakovalo žádný problémový poselství. Tak. Žádnej save nic, ale ten skill point se hodí. Po čem střílí tady tenhle ten... Okay, kam si nevedeš? I hear there's been a bunch of cult traffic around the old sulfur mine. That place is massive. You know they gotta be hiding something good in there. I think it's worth the risk. No, vidíš, dalo to. Daleko. Je moc vysoko. O, dobrý, leď nahor, nahor, nahoru. Jsi zaknutý? Jo, už jsou vevnitř. No, stačí, když si kusek nad zemi, to já už se přitáhnu. Tak. Je nějak a pro internet zas, co? Asi. Bacha na ty civilisty. A na mě. To je prská skrýš, tak můžeš přistát. Komařové. Čecha.
postava vedle jedného typka, tak... Vydrž. Už lezu. Tak už ne, no. Tak jo, no. Co to máme pěknýho? Virsomáka. Mám ho. Jo, dobré, tady byla. Tak, šup. Pěkný auto. Auto tu měl. To je on čo. Další peníze. Ne! Nezabíjej ho. To se snaží... No, trfoval s to rukovými. A je to. Jej za ním. Já ho típnu z boku. Doleva, doleva nahoru jel. Už tu není. Zasype. K tomu vede právě cesta. A nic, no. To zelený zmizelo. A kada tu je? Ty vole. Ty jsi jinde. Nepatří k tomu bodu. A patří. Hm.
Aha. Co? Narušit. To! Usňa, ty hajzle jeden. Drzá. Tak, on nás to hodí, doufám, že na tu chatu. To ta chata? Jo. Jo. Mám píku tu. Ekologie losa. Rozbije to tu kytár. To arcade, ne? To nebylo nic moc zajímavého. Plno, nikde ničeho nic. Tu to zase rozbíjíš. Kluny. Bo něčo na auto. To poslední uteklo. Nedá se. Tak, co tu máme pěknýho?
Už jsou spíš krajovky. Prska, skrýš, jo, tady ještě máme toho Gaje. Tak, jaký auto můžeme jet? O, děkuju. Byla pěkná snajpa dozad. Skurvenej tvrdí díky, který mu to mohlo být o skoro hodinu dřív. Díky, díky koule. Za 14 měsíců. Díky moc. To na Twitchi něco blbne. Že se mu to nechtělo. Twitch Primem. Marš šoferovat. A jde jo. Tak, co to bylo vězeň, nevadí. Guy Marvel. Ten už je minus. Zajímavý, zajímavý, že se mu nechtělo. Asi toho má ten Twitch dost z těch hork. Je horko i Twitchi, víš jak. Tak, šuben. Tady bude co pěknýho. Kamery? Film? Classic tale. The small town nobody, you, arrives just in time to save world-renowned auteur, Guy Marvel, yours truly. My movie, my masterpiece, is 4 fucking years in the making, and I will not have it derailed by these fucking plebs with no cinematic vision. You know how many fucking awards Blood Dragon 3 is gonna win if we shoot this fucker correctly? All of them! Except this entire stretch of flyover country is a 160 decibel noise factory, and I need... They treated Lucas the same way. Who the fuck are you? This is a closed set. Fucking A. Except this entire stretch of flyover country is a 160 decibel noise factory, and I need absolute fucking silence for a sin. Be the hero, Big Shot. My first AD will fill you in. I need to contemplate my own genius for a bit. Ah. Se jenom podívat na to vedlejší misi s tím otáčením, no. Right on time. Listen, I'm not the first AD, I'm just the sound guy Dean. Guy fired the first AD after he refused to use live ammunition on cows. Now his genius idea is to shoot a scene like a silent film, only using sound. So, you could probably figure out how well that's going. Noise? In the wilds of Montana? Go figure. This place is loud as fuck. Your job is to kill the sound, and I mean kill it. You hear that horn? It's shit like that we gotta shut down. Go kill the noise, whatever it takes. Tak to mám mít rozbitý alarm, nebo? Kytička, těch mám plno. Až to nemusím ani tak rychle měnit. Co s tím? Bizonu, no.
trouble up top. Sounds like shooting. Get up there quick. Kde mám zastavit ten hluk, jako vevnitř, nebo? Vonku. Tam nedá nějak přeskočit? Ne. To je docela kousek ten hluk. No to. Ten tam mohl zrovna počkat. Dole, promluvíme si. Finally, someone gets it. You got a natural talent, kid. Those pussies back in Hollywood could learn a little something from you. The ferocity you showed. Intense, frightening. You made me shoot my pants a little, but I liked it. Now I can finally spray my magic all over this film. Blood Dragon. Is the Igna Farkai Blood Dragon? Yeah. I can't go back to working on shit like Far Cry. I'd rather put my balls in a vice and listen to everyone with their fucking opinions about world building and player motivation and believability. Oh, I'll kill myself. I swear to fucking God. And I wasn't kidding before. Close set. Get the fuck out of here. Kontáčí se. Jede to tam. No, to ono to zmizlo. Vosy. Aj, ramba. Jednoho zrazu. Já vím. Ne, tohle už ne. Víš, že se mi to neřáda sundal. Tak, jak mu jelo to moje vozidlo, co bylo označené? Ono se mu ztratilo. A. Tak. Já, takže tam už nic. Veda mi je toto. Trepperská skrýž. Já. Je to... Tak, pojď stávej. Help! God, please! Heard a bunch of dogs falling in the old Silver Lake camp, so I checked it out. Colts dug in deep, but it looks like they're locked out of one of the cabins. Wonder what's going on inside.
Uvidíme, kde se nám dá to... Tak, prperská skryš. Asi nepadl. Zkrátka přes keříky. To je vězeňský auto. Zabiješ, aniž by zabil ho? Pomluvit během konfliktu. From Sherry. Listen, I don't care what she offers us to help her find her precious McKellen 57. We got more important things to do than go hunting for booze. Auto s vězněmi v čoudu? Nebo? O? Pustil, aha. Kde je ten? Aha. Tak si podal o tom. To je špica. Já chci to odstřelit Jelena, ale ne, ono to zrozničí celý auto. Z toho jebne. Yeah. Nechci na střechu, co dovnitř. Co to máme? No to si sjel z kousek, no. Někdo by se mohl spustit stejnou rozknou do jeskyně a ukrát všechno vybavení, které tam mají uložené. Aha. Šupky, dupky dolů. Jak to tam vypadá? Jde to, jde to. Můžu tam skočit s padákem? Nemůžu. Aha, nejde, jo? Co to zkusit? Chcel zkusit, ale nevydal. A je to tato hodina. Padák směl, ale...
Au. Ty krásu. Dobře pálí. Je vařící voda? Nerozbitné. Mhm. Špica. Já se tam nemůžu chytnout, když seš tam ty. Do píče toto. Zemno? Či? Ano. Protože jsem tam skočil a tím, že jsem tam byl taky, tak se mi to nechytlo a jeba se o ty vařící vody. Kretén. Já jsem čekal, až se přeskáčíš přes to. Že ona by mě to bez tak grasnula a hodilo do ty vody. Vzít, co tu je, že vzít? Aha. A tu jsem už. Zajímavé věci tu mají. Teď šup do vody je. Nestaje se tu míst. Už tu jamu. A tady jsou ještě další věci, další peníze. Aha. To odpaluje. Člověk střílí na někoho. Jaký vořek začíná kusovat nohu. Temper. Já na. I'm too out.
Ne, ne. Dámy a pánové, tady Vidíku aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.